Olomoucký kraj udělil ceny za významný přínos a počin v oblasti životního prostředí za rok 2022. Hejtmanství tak poděkovalo těm, kteří vynikli v péči o ovzduší, vodní zdroje, přírodu a krajinu. Slavnostní vyhlášení se konalo v sále Střední zemědělské školy v Přerově. Za celoživotní práci a osvětovou činnost získala cenu Eva Zatloukalová, předsedkyně Združení IRIS. Trofeje z přírodního kamene se předávaly také za významné počiny, dlouhodobý přínos v oblasti životního prostředí a úspěchy v recyklaci a separaci odpadů. Nejvíce hlasů od veřejnosti dostal lesnický podnik Bělecký mlín za rozvoj agroturistiky a výstavbu retenčních nádrží.